Marco Schriftsteller, Herr Franz Puppelmier. Jan Soukup, Franz Puppelmier. Personal Ausweis, osobní průkaz. Osobní průkaz. Co si to dovolujete? No, ale... Kdo to psal? To jste psal vy? Já. Odvést. Na, Weitermachen, pokračujte. Ach, sepe, sepe, co jsi to udělal? Čím ti ublížil můj neskušený hluchoněmý strýček? Proč si ho nenechal na pokoji v jeho mlčenlivém, tichém světě s ozdobnými přívlastky? Kam běháš, malá bledá sněženko? Půjdeme na hezké zdravé bruslení? Proč nechce spát tvá plačící, slzící panenka? Po této události to vypadalo, že všichni obyvatelé našeho domu vymřou jako při moru. Babička se zleknutí už nevzpamatovala. Dědeček, který byl v nemocnici, se z ní už živý nevrátil. A strýček František z vězení taky ne. Prý tam umřel na srdeční mrtvici. A kocour Žoli? Zdálo se mi, že jsem zůstala na světě úplně sama. Jdi pryč. Tady je místo jenom pro jedno ucho. Pane Vémola, nechte toho blázna a pojďte si radši vzít. To vždycky takhle blbne. Vždycky. Široká strana majárna, já. La, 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 la. Ne, abys to někde zpívala, co je do vlasti. Ty jsi jim rozuměl, Pepičku? Perfekt všecko. A co říkali, co? No, aby jsme Němcům odporovali a nedali se. Vždyť jsme proti ním všichni, aby jenom... jsme jim škodili, něco proti ním dělali. Jak? Já pán, ty pán, každý má svůj marcipán. A když budu komár, tak je aspoň budu píchat do prdele. Zatčení strýčka Františka se neobešlo bez následků pro tatínka. Vyhodili ho ze zaměstnání. Já jsem ho šla doprovodit na poslední cestu na poštu, odevzdat pošťáckou uniformu, na kterou byl tak hrdý. Herajn, stopte. To víš, že už jdem ty hlízo jedna kolaborantská. A důstojně. Co je do vlasti. A to jste vy, Pumplmě. Donesl jste to kvádro, co? No jo, jste ho člověk s minulostí. Popsaný list. A k tomu ta příhoda s vaším panem bratrem. Na Františka mi nešahejte. Mě učil bruslit na ledě válčíky. No nic ve zlým. Vždyť já jsem taky Čech. Ale jednou už to tak nalinírovali, že jo? No, že byste mohl roznášet něco tajného, ne? Tak to se nedá nic dělat. To víte, státní služba je státní služba. Jednou už je takový režim. A co já zmůžu proti vrchnosti? No, tak je to všechno, co?
neokraste erár. To víte, vy už budete doma, já bych to pak za vás musel zacvakat. Na mě nikdy nemusel nikdo nic doplácet. Já vím, to já vím. To já jen tak žertem. No, budete to mít těžký. Penze malá. Budu sloužit do pekárny za chleba. Tak, tak, správně. Chléb náš vezdejší, to je to nejdůležitější. A s křesťanskou pokorou a trpělivostí přečkáme ty nejhorší časy. Jste přeci křesťan, ne? Ne. Chyba. Chyba. A vy prý jste největší protinacistický eso v celém Brně. Co? No to ne. To ne. Chyba. Chyba. Tady všude jsem roznášel. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. A nikdy jsem nic nestratil, nepopletl. Tolik roků. Dobrý den. Dobrý den. A na hranicích, v dešti, mrazu. Pekárně je pořád teplo. Tady bydlí jedna vdova s Višňovkou a o tu jsem teďka taky přišel. Berto Halámková, číslo popisný 127, tak už tu Višňovku bude zůstat jinej. A z čeho mi teď budem žít, dcero vlasti? Se mi zdá, že potřebuješ nový botičky. Ale ty jsou ještě docela dobrý. Ale ne. Ale jo. Slyšíš je? To kvůli ním ti nemůžu koupit nový botičky. Já vám dám penzi pro chlapa plného života, jako jsou já. Já vám dám, že nejsou dost důvěryhodný ve své rodné Čechii. Já mám teď mít jenom pár kaček pro rodinu. Za to, že jsem byl poctivý státní zaměstnanec. Frňáci jedny hakošský. No počkejte, však já vám ještě něco provedu. Já vám ukážu. Já vám ukážu. Cero, říct doma, že tady mám obchodní jednání. Tak jdi. Tak pojď. Se mi zdá, že je to nějaký divný. Příkladně ty a já, Ticu. Jak to s náma vlastně je? Jako můj šéf mě vlastně vykořisťuješ a měl bych chtít po hrdle. A jako kamarád a vlastenec mě vlastně zachraňuješ před germánskou hydrou a měl bych ti ruky líbat. Postavím Kolumbovo vejce přímo na hlavičku. Jako vykořisťovaný si zvýším plat neboli mzdu. A jako tvůj kamarád a vlastenec se ti odvděčím tím, že tvýmu synovi vypudím přehnaný náboženský blouznění z hlavy. Tomáš marný, Pepo. Už zase prskáš na boží dar. Podívej se, Poldíku. Tvoje máma měla být kdysi dávno moje manželka. Takže já jsem se u tebe vlastně jenom o vlásek minul s otcovstvím. No? A tak si myslím, že proto jsem teď k tobě něco jako strejc. Strejc? Strejc. Strejc? Strejc. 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 A to byste musel být v církvi svatý a to vy nejste. A dokonce na církev a na papeže sprostě nadáváte. Co to meleš o papežovi? A tohle to ty nikdy přede mnou nedělej, poněvadž to je kapitální békovina. Podívej se tady, kamož se roztáhla ta germánská potvora. Moskva, Don a Volha. A ten tvůj papež posvětil tomu syčákovi Ádovi zbraně. To ty taky chceš, aby to tady všechno sežral a potom nás, tady to malinký nic, slupnul jako malinu? Tak to teda tohle papeže zavrhuju a vracím se ke Kristovi. Kristus a potom tady náš královopolský farář. To jsou dva opravdoví křesťani. Tak to ti teda schválím, Poldíku. Pro začátek je to dobrý. A teď je zvu za tvůj názor na pivo. I když mi je kapsu, je teď kapitální bída. Jsme tady hned. Tady je. Mámo, podívej. Potřebuju nějakého velikýho. Na co? Neptej se, radši mi to tady odstrč. Tady by mohl být nějaký pořádný velký šváb. Neříkal jsem to, mámo. No tak neutíkej, vidíš? Podívej. Fuj. Neříkal jsem ti to? Ten je hnusnej. Za to já mám duši krásnou.
vlasteneckou. Podej jsem ty pletínky, ty makový, delikatés. Odprejskni, jdi si po svých, jdi si po svých. Co to děláš, tatínku? Proč anáč? To uvidíš. Bude to jednoaktovka, která ale vydá na operu. A s velikým finále. Kde je šéf? Dobrý den. Co byste si přál? Šéfe. Vy jste šéf? Já prosím, já měl na svém jídelním stole tuto housku. V jeden Ekelhaft, špinavý člověče. Vždycky jste byli svinsky špinavý národ. Ale tohle už přesahuje všechny meze, vy. Vy tuplovaný arciprasete. Špinavost. Sprosťárna. A kdo ví? Možná provokace! Ruším tímto objednávku pro kasinový zdárně. Dejte mi účet. Šlus. Konec. Papež požehnal vaším zbraním. Pardon, pane oficír. Můj syn je ještě pod náboženský tululum. Co je zas tohle? Zas nějaký další trotl? Ukáž, já to najdu. Nech to. Někoho si pošlu. To bych se musel poblít. Ano, poblít. Strejčku jste strejc, a to velikej strejc. Strejc. Kamaráde, co jsi to proved? Ty nemáš svědomí. Zavřou mě nebo krám. Co pak v takových starých pekárnách neběhá plno švábů? Hocnou se ti v žemli jedna, dvě, kamaráde. A nekoukaj na to, jestli se ta žemle dostane na stůl nějakého zasloužilého frontového oficíra. Jak je ale položený. Jako nějaký šmuk? A teď si představ, Ticu. No představ si to. Jak on do toho kous. Jak to křuplo. A jak on začal blít. Přes ten hrdinský kříž na prsách. My jim to nadsem, Ticu. Když všude tak slavně vítězí, tak aspoň tady dostali na prdel. Anna Urbanová splnila svůj slib. Čas od času, když se jí podařilo z venkova něco přivést, poctivě dávala díl na smluvené místo. Jedna dvacet. Vždycky je napřed humálně v dlani stisknu, aby se už nemuseli topit vlastníma silama. Protože já jsem proto, aby život byl veselý a smrt, aby nebolela.
No, až já budu umírat, co uděláš, ženo? Nic. Jak to nic? Ty přece vezmeš mořskou houbu, namočíš ji v kozlovickém víně a potom mě humálně tou houbou udusíš, abych už nemusel ten konec konečný prožít vlastníma silama. Tady máš ode mě příklad. Tak co uděláš, až já budu umírat? Nic. Protože už já tady nebudu. Protože ty mě umoříš, srágoro. Tak to se pozná, kdo koho umoří. Dobrý den, Vespolek. Jaroušku! Pepa už nikam nepůjde. Ten Zagroškudla nemá už ani na pivo. No právě proto jsem přišel. Pepičku, nechceš si teď před Vánocema něco přivydělat? Loutkář Staněk potřebuje do stánku reklamu. Dělal bys permoníka. Co je to permoník? Trpaslík, céro. Kolem stánku mu prej brousí nějaká Greta z Hitlerovy mládeže, co vybírá na Winterhilfe a plaší mu zákazníky. Potřebuje nějaký tahák, aby jí přetrumfnul. Povídáš Greta? Hitlerjugend. Já chci taky dělat trpaslíka. Tatínku, ve mě sebou dělat trpaslíka. Věrko, to tak ještě. Ať jde. Staněk má plnej kufr princezen a ježibá. Aspoň se zabaví. Já. Proč právě permoníka? Protože mu jako kostým stačí plnovou, spytel, lucerná špiča. Podívej se, Pepo. Lidi přijíždějí na svátky, vycházejí z vlaku a potřebujou narychlo koupit dárky. Zmerčí tě, přijdou očumovat, no a koupěj dětem, babičce a bůh ví komu ještě. Permoník, permoník, nechceš něco lepšího? Láska, láska, ne. Láska je raj, a ty nám muziko, a ty nám hraj. Pepo, kloutkám patří permoník. Uvidíš, jak potáhneš. Na. Tak co, která se ti líbí nejvíc? Tahle? Nebo tahle? Šašek Alfons. Je tvůj. No tak, Cero, jak se říká? Děkuju. No, moc parády to zrovna není. No to je nádherný permoník zesluje. Jenom ten nos potřebuje vylepšit, i když není špatný. Ten nos už něco zažil na hranicích, ten už se musel být s henlajnovcema, aby svěděl. Já vím, ale tohle je správný nos pro permoníka. Jak se líbí Alfonsovi? Líbí. Hej ho, hej ho, a trpaslíci jdou a zpívají si vesele jen ho, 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 ho. A drž tu lucernu pěkně nahoře, ať je vidět z dálky. To nemám nic hrát, jenom tady stát, jak svatej za dědinou. Prosím tě, jak vytesanej. Hele, když to vydržíš, dostaneš 20 kaček navíc, rozumíš? Ty zimě v tom nelidském mrazu? Když se kšefty budou hejbat, Pepo, tak si zatopíme. Slečinka se zatím ohřeje u kamínek. Uvidíš, jaká z tebe bude atrakce, permoník. Dělej, lucernu auf. Přijel na kot Přerova. Je, ten je krásnej. A mami, je živej? Ne, je asi vyspanej. Je, mami. Tak, co se ti líbí? Ten koníček, rovnej 80 korun, to skoro zadarmo. Už je tu zas. Amura Greta. Děkuju pěkně, děkuju. Ta s tou kasou? Ta sopatá kraxna? Jen až zkusí přijít blíž. Ta pojede, že se zastaví až pod Spielbergem. Nesměj se, to je vážná věc. Ticho, Pepo, nehybej se. Bojuj za naše děti a za naši šťastnou budoucnost. Winterhilfe, přispějte na naše frontové hrdiny. Winterhilfe! Winterhilfe! To už tu řádí čtvrtý den. Možná, že má na frontě šamstra, že s tím tak mlátí a otravuje. Winterhilfe! Nasazuj životy i za nás! Za novou Evropu! Tatínku, co je to Winterhilfe? Winterhilfe! Aby naši vojáci na frontě netrpěli zimou! Přispějte! Slyšno, prosím vás, jděte dál, prosím vás. Vás,
Co s tím mlátíš? Zo vás! Slečno, prosím vás, jděte dál. Slyšíte? Vás! Padluj pryč, ty meluzino. Winterhilfe! Přispějte na naše frontové hrdiny! Už, potvoro. No ano, ty to tady chrastíš tou kasou. Jdi se jdem umodlit za smilování boží. Tvým frontovým hrdinům černaj nosy a odpadávaj uši. Pá! Poplazej se k domovině po pahýlech! Pá! Permoník rozsekal Winterhilfe na mraky.